No tady je určitě ne, ten první stupeň. Jedině vzadu a dobrý den. No jestli tak, ale všude ten začátek je úplně zbytečný. No jo. Ale když budou a... Tady to je tak hezký, ten sál. A některý pitomec řekne, že by tam v životě nešel, tak to tady je hrůzný. Hezký to je. I ten sál, jak je nasvícený, tak mně připadá takový hrozně světlý. Tak to mám připravený se vším všude. Divadelní sezóna může začít v novém. Je to vlastně snaha všech, jak Rady města, tak vlastně kulturního domu, který si na to myslel delší dobu, abychom tady zlepšili komfort pro diváky a vlastně proto tady vznikly ty stupně. Máme ještě v záloze nějaké další řady, takže doufáme, že oceníte to, že tam bude lépe vidět, možná i lépe slyšet. Určitě jste si všimli i tady toho zakrytí, toho přísálí, což by mělo taky způsobit takovou lepší, intimnější atmosféru, jak při divadelních představeních, tak i při jiných akcích. Takže vítejte na zahájení divadelní sezóny, tak jak bylo řečeno. Doufám, že i to, co z vás dneska čeká, vrouk na zdi, takže to a já doufám, že i další divadla, která jsou vždycky velmi kvalitní, že s ní budete mít dobrý zážitek. Takže přeju vám hezký večer a pěkný zážitek. I grow too old to dream. I had you to remember when I grow too old.